to buď ty nebo já Esko, abych to... Jo, aby si dostal pět. Dostal to čistý. Jehe. Debí. Somebody once told me the world is gonna roll me. Asi můžeš ještě tak. Ale je to tak. Tak tohle bude sranda, jestli se střelím proudovku, tak to bude oslava. Ne, protože tady že já hraju realistický a critical hit. Jo. Martine, napojíš se nebo ne? No, teď mi to spadlo, vydrž. Jo. No. It's showtime! No. Hello guys. Today we have a list of top 5 scariest jumpscares. Número 5. Hello everybody, my name is Markiplier. Oh my god! Tohle bylo hodně terrifying. Auf Wiedersehen. Woo! That was a lot of fun! Dáš si prdel? A jsem tam. Co? Arcade není jiný lore jako je. He's autistic. Ne, není to podle loreu, ale je to furt to odpovídá tomu, co... Jo, to jo, jako... V fucking K-pop grupě. BTS members. Jo. Doslova Zixova Erko. To bude vyrobený doslova. Jo to, teďka jsem sledoval na YouTube, že prej to nejlepší věc, kterou je maxovat na Zero, není Ečko, ale Qčko. No. Tak jako, řeknu to takhle, ztratili jsme všechno. A to mě netrefilo! Nepřátelské síly obsadili zónu. To Jinvéčko mě netrefilo. Aha, dobrý, já jsem koukal chtěl říct, že Sociálně nejde, ale prostě máme Ezreal. Co to bylo? Ten slyší Better Bone. Ne, kamarádka programátorka, taky, že prostě udělala prostě bota, který mu jenom napíšeš play, že má prostě nějaký uložený soundy, yeah. Play sound X. Fuck. Arrivederci. Co ty vůbec hraješ? War Thunder.
Proto něco už není tak cenné. Oblín! Tak mám postra od toho, který spinuje těma rukama. Granáty? What? What? Jak se ti líbil random Chris? Skvělá, no. By the way, ten prichá. I need some help. Spy in our midst, men. Let's make some sniper gaming. Sentry ahead. Demo gaming. Cheers, mate! No! Teď tě tam dobře upálil, co? Jsem chvilku chtěl říct Jan Žižka, ty vole. Taky možnost. Ta Jan Hus, ty vole, Žižka nebyl upálen. No právě. Au! Moment. Jo. Adame, ty jsi free to play? Jo. Okay. Co ty ještě, pán? Kamo, já našel bráchu! Já našel bráchu! Co? No way! To máte oba dva. Co? Ne, co jsi našel? Inženýrové dva. No ale podívej se na nás dva. The fuck? Demon item. Aha, mě zabije. O ne, bacha záda. A to jsi mi nemohl říct dřív. Už bylo pozdě, když to řekl. Ty sentry basta, který běžá hnedka kolem tebe. Já nevěděl, že to sentry ne, tam máš zádu. Tak to bylo dobrý pojeb. Jak jste kurva normální? To snad není možný. Už. Máš to tam? Jo. Oh my god. A eat blueberries, pič. Už to máte hotový? Jo. My, jo. A to ještě sice nepotvrdil, ale Štěpán už to z jakého zvládného důvodu má. No dick, no balls, and probably even not butthole, cause this guy is really shut the fuck up, nigger. You stupid. You stupid, man. Máš ty tikety? Nic mi nepřišlo. Máš to potvrzený? Confirm trade, blad. Oj! Už.
Oj, blядь. I'm done. I'm fucking done. Tak, super. What the fuck? What? What? La grande Vdolini. Grande Vdolini. Sakra. Promiň. Mě se střelili vrtulníkem. Dobrý, naštěstí máme ještě o jeden život navíc. Jo, tě to koukám hodil do té buginy rovnou. Jo! Tam postarám se. Ups, špatná zbraň. Ne! Sorry. Oh. Štěpáne, počkej. Ty vole. Co se stalo? Omlouvám se, tlačko F. Moment, já vás nepodvedu, Unknown mission failed. To si klipuju. Oh my god. Sorry. No! Dobrý. Ne. Sorry. Au. Promiň. Pohodě. Adame, prosím, můžeš mi změnit to oblečení. Pokud mě to načte do mojí facility, tak možná, no. Shit. Já budu muset resetovat GTA. Yes, instakill. Já bombarduju. Nečekám tu vaši overagresivitu, protože já dostávám skoro one shot. Jste měli říct, že to bouchne. Já myslel, že tam jsi od toho dál. Ale mezi tím resetuju mu formule, protože mi tak trochu chybí špička. Mně taky. Dobrý, tak jedem. Kurva! Zase! Prostě se rozjedu a najednou mě tady skřípně postaraný nákladák, tyjo. Boost! Z čeho? Ečko. No. Nevím, jak to máš teďka. Cože? Počkej, ty jsi mě podjel, ne? Jo. Wow. Tak a teďko nejjednodušší boss fight. Jo. On je spíš otravnej. No. Tady střílet s těma letadlama. Co se to stalo? Ne. No ale my budeme muset vzít ten autobus. Rychle do vlaku. Počkej, ale musím vzít autobus. Dobrý, Michale, nasadí ke mně, vyčistíme to tady zatím, než dojede Adam a ten vezme ten autobus. Na. Nespadni z toho vlaku. Jako... rychle, protože já jsem málo... Ne! Prdele! Adame, já tě znič. Adame! Chápeš ho? Prdele! Ale to zůstal na místě a ty jsi najednou běžel dozadu. Tak jsem nevěděl jako, že... Do mě vědeš, dopředu. A potom, když jsem už konečně u toho, tak ty pojedeš dozadu, kurva, a pak mě schodíš a ten cáp a prostě policajní mě zastřelí. Co? This one's on me, boys. Dobrý, ale aspoň to o 2 minuty jsme byli. Nebo 2. Adame? No. Druhý Adam. No. Uděláš to, co jsem udělal tenkrát? Já se bojím. Michale, pamatuješ, jak jsem to jednou udělal a ty jsi se úplně lekl? To jsem udělal já tehda, to jsem tehda udělal já. Já se bojím. Jo. What you gonna do? Neboj. You shall see. Teď. Pojď. A tvrdě! Ano. Ake.
What? What? Ne, dobrý. What? Či to bylo deluxem? Moje ne. Moje taky ne. Moje bylo v pohodě. Moje taky. Co to kámo? The fuck? What to je hodně sus, kámo. A jak ty jsi byl jako staklej, Adame? Tam je taková jako plošina. Já jsem myslel, že jako pod ní vědu, ne. Dobrý, hele, ty, my to budeme muset... Taky bych si to už mohl udělat ten papír. Co dělám? Řidičák, tak teď ještě čekám. Problém je, že ty otázky jsou šíleně debilní. Když jsem udělal řidičák na vysokozdvižku, tak zvládnu i auto. Wait, you are forklift certified? Yes, I am forklift certified. I am now forklift certified! Fuck! What? To znělo jak Hitler normálně. Tak jako jsem z půlky Němec. No, vidíš, já jsem zašel Víš co, nechám ti do B. Jo, jsem si všiml, jak jsi tam najednou zbyta. Kurde! Yes! Co to bylo? You fucking dumb shits! Totiž, to je věc druhá. My name's Bond. James Bond. Tady ne, zaparkuj. To je prostě... Dělejte, cigáni. Ale podívej se, kudy to berou. Ježi, kretén. Na mě nekoukej, já to neřídil. Yes, bringer. Co ode... A kdo je ten čurák? No hádej, kdo tady většinou používá RPGčka? Adam máš. Já jsem jako typoval Štěpán, ale dobře. What? Skropě ty zmrdy! Okay, yeah! Hop. What? Co jsem se odpál. Tak už se naházeli 5 proximity mine na to. No a takhle fungují, hej, jsi s náma, Adame, každopádně. To s tebou. Ne, ty jsi mi rozbil insurgenta. Jak já, vole, teď já jsem ani nestřílel, ty píčo. A kdo za proximity miny? Ahoj. No. To je debil! To jsem nežral. Ty jsi to ještě z toho nevšim, Adame. What the fuck? To nevíš, že teď už to nejde úplně převrátit, koukej. To se samo narovná. Ne, ale... Samo se narovná. Are you sure? S těma deluxama myslíš? Ne, třetí. Jak jsme dělali s tím... Jak jsme zapali potom toho Aftona, nebo jak on se jmenuje. Jo, jako Doomsday myslíš. Jako tohle jsme mohli mít už na 3krát splněný, dobrý break, prostě ty. Já jsem chtěl vzít tu kalibru. No, miluju ty lagy těch serverů. To je fakt ňamka. Ježíš! Jo, já jsem je na chvilku viděl, jak se tam zasekli u elektrárny a najednou se mi portli. Elektrárny? Nebo, no, tam u nějakých těch baterií nebo něco, čeho, prostě s to jsou satelity, ty chuj. To jsou satelity, vole. Tam nic elektrikou není. Tak už to žáru jedině. Oh my god.
Říkáme, že budeme muset sundat toho jednoho postranýho. A na konci úplně to v té zatáčce by měl být. Co děláš? Let's go. Tentokrát. A mimochodem, Adame, tahle ta mise neskončí úspěchem, dokud my tam nezaparkujeme ty insurgenty oba v pořádku. Takže cokoliv vyskočí před ním, znamená, že jsme to failnuli. A co se vůbec teďka povedlo Martinovi? Nic. Štěpáne? Ani nevím, já se dívám do toho. No s vámi to nehne. Už se čvachtnu jenom trochu. Vidíš, ta zadní náprava to potřebuje. Já vás vezmu tou svojí růžovou super shotgunou. Taky to můžu vzít kurva s tímhle a bude vyřešeno to. Ježiš, to je debil. Gratuluju, Martine! Jdeme na to znovu. Štěpáne, nepouštěj už toho Martina za to řízení, ty se mi neser pod kola, vole. Mám monster truck, debile. To je konec tohle. Říkám, že na to seru, jestli to Martin zase posere celý, ty vole. Já se tak užívám tohle. Tenhle bychom už měli na 4x hotovej. No, hele, vole, jednou si řekl ty, jo. Třeba kdybychom si kvůli tobě. Vole, vy kdybyste tam někde nedlubali v prdeli daleko za mnou, tak už to máme hotový. Já už tam skoro jsem. A kdyby se mi Adam nejebal pod kole, tak to máme taky. Ale on tam musel šaškovat s tím optimizérem, vole. Takže, vole, to... Obracej se na Adama tady s tím. Na tom byl trochu v ledě s těma životama, tak jsem se radši doplnil. Já myslím, že už to neposlouchají Martina. To pořádě. No já jsem si Martina už asi před čtvrt... Oh shit! Už mě butl, už to začíná, vole. A já jsem si Martina asi před tohle dokumentuj, tohle dokumentuj, prosím. A debile! A kdo je tady cripple? Umřel jsi. A to vy máte zbraň. Co když já zkusínám? Insurgent to zvolnete. Teďka že. Konečně ty píčo. To vám to trvalo, kluci, ty vole, kdybyste nedělali pičoviny, tak už to máme. To je fakt hovnu. Ty vole. Černý a hovado. Proč mě to nepřekvapuje? What the fuck? Ty se, Adamo, jaká je dnešní konstelace hvězd? Jestli nemá krámy třeba. To radši napiš. Proč? Aspoň to můžeš... Neboj, krámy nemám, Martin. Už jsem tady jak tady dělá Black. Tady nejde z toho spadnout. Se z něj do... Joj! Říkal jsi něco? Nejde z toho spadnout, also. Takovýme, kámo, Gčko. Ono by to šlo... Gčko? Jedeme znova. Ty jsi kár. Proč mu věříš? Gčko? Ne, to je vtip na starý video. Gčko? Ne! Čánu. Teď doslova hnedka napravo od tebe máš doky, prosím tě. Proč se to cánu? Proč to stěžuješ, Adama? Proč to ty stěžuješ? On je schodil z lodi. Ty si odmítal nasednout. Já jsem si nasedával. Já nevím, kde jsi mě zase viděl, vole. No já jsem tě viděl, jak jsi dělal šipku do vody. Dostal jsem tě viděl dělat tu animaci i šipky do vody. Ty si řekneš. Za jak dlouho si myslíš, že jsi tam doplavu? Aby to nebylo prokleté jako s motorkama. No ty by se měl zabít, to by bylo nejrychlejší. You should kill yourself! Now! Kdo je tam? Neměli bychom náhodou vypnout ty air defense system? Ne, to se tady vypínat nemusí. Aha. Jediný o co jde je, aby si odlítl. To by nás jinak nedovolilo vůbec jakože upozornit na to, že tady ta hydra je vůbec. Jo!
Proč ní? Martine? Já? To nebyl, to nebyl Martin. Tak co se kurva stalo? No ty si odpálil hydru, kámo, když jsem to viděl. No já jsem ji neodpálil, já jsem si do ní šel sednout, vole. A by the way, radši nezabijte ty agenty, pokud se neměl je, že pokud vy je zabijete, tak to hodí jako Pojďme to zkusit. Jenom to. Taková otázka teďko mě napadlo. Jdeme... Jo. Je to mission failed. A já jsem střelil přes tu dírku. Otázka teďko mě napadlo. Dají ti nejvíc peněz. A vůbec se nikdy jakože nevyplatí se brát nic jiného než ty hire, protože stejně než ty ztratíš ty policajty, tak je lepší prostě ten hire. Ta helikoptéra tam prostě rozpadla. Už vím. To je nejlepší pobyt, co já dokážu dát. Ne, zase bacha tu insurgent, rychle nastup. Nechceš radši vystoupit, Martine, ty vole? Nebo si vypnout ty homingy? No dobře, já už vypínám homingy. No. Já bych to přistal, Nikam si to nejde. Teď tak mě pozvěc rovnou do Siočka. Píč. Ne, Martine, na to nepotřebuje strike. Ne. Já jsem jako nearby, takže to by tě... Ne! Ty vole, my jsme dobře uřvaná. To si děláš prdel. No, já si myslím, že důvod, proč Babiš a Okamura teďka furt dávají na TikToky tyhle si věci, je, že se snaží odchytnout nějaký ty studenty, prostě jakože, kteří můžou volit, aby jako hlasovali pro ně, protože viděli u těch posledních voleb, jakože ty hlasy těch studentů zvládly ovlivnit. Teď jakože někdo udělá AI Babiše, co zpívá rodinnýho typa od Izomandiase, jakože je to kampaň, jo, nebo co? Co? Představ si jenom, jak to je jako oficiální jejich ten, vole. Oficiální kampaň, vole. Tak jako Babiš na tom videu, že? No tak si tak doslova jsme Babiš nám udělal oficiální kampaní, že jo. By the way, už Martinem mám maximální počet apartmánů. A jako, to ti jenom ukážu. What the hell? Oh my god, oh no way, yeah. Výbušně má prostě. Tak jako, já jsem to chtěl fakt jenom vzít, že mě zajímalo, jak vypadá ten heist. Jo, já myslím, not. Když tak to dožer s nekama. Jsi to háčko vzal, Martina? No já jsem bral Bčko, to někdo tam nechal. Ok, jdu, na tohle už nemá co. Žerte snaky hlavně, prostě. Já jsem, tak jako, no, máme ještě... No. Prdel! Co to je za trávník? Za trávník. Pičo, moje teta hraje Coin Master a moje má 66 319 hvězdiček. Ale má kámo 66 319 hvězdiček, kámo. Asi viděla tu reklamu. Já to stáhl taky, kámo, jen tak z prdele, ale to pak jako pičovina. Co to je? What the hell? Coin Master, Marta try to attack your village, revenge now. To fakt se nikdo nedíváte na starý Viny. John na Vine nikdy Vine nebyl. Vine u nás tady nikdy v republice nebyl dostupný a... Myslím jako ty starý Viny na YouTube. No jenom ty, že jo. Jo, druhý dveře. Okay.
Martine, ho ne, nestřílej. Jo. He's done. Oh my god, go. Jako klidně. Jo, disband. Jo, dobrý. By to aspoň měl, jo. Já se teď dám do Sekiro. Aby kace! Kurva. Co se to děje? GTA logika, ty. A nebo Tak jako hlavně máš ale s motýlem. Prostě motýl jako krásný, elegantní stvoření. Ne! Jako to, ono... Ne! To se mi líbilo, když to Pipíter, v dnešní době Češi už jsou prostě moc líní na to. K moři, to byl ještě Hamburg a to ještě není ani moře. No hlavně si ale lidi dělali legraci z toho, že vlastně původně my jsme měli přijít. Jako moře. To jsou Slovenci, ne? No jako, teďko vznikly ty no, ale ty memy, to byly z toho Ruska. Jo, by the way, o tom. Adame, 9/11! Pokud si chceš odemknout... Možná je to tím, že jsem měl jako rychlost a možná altitude, ale nejsem si jistý. Já jsem lítal ze Sandy Shores. Joj. A kurva. No. Ale vyhýbej se vrtulníkům a seď buči. Čugi? Tak pojď. Pošli to do země, kámo, pošli to do země. Yes. Jo. Fú, kámo, tak teď mě fakt jeblo. Já tam slyšel už ten wasted sound. Já ho i viděl. Já taky. Když bych tě tam, když by si se tam pokusil to vejít bez toho, aby si zaplatil, co se stane? Vrátí ti to zpátky a řeknu ti to, aby si zaplatil. Tam to je nějaká větší tloušťka toho zdiva u toho bunkru. Ale potom se jakoby u facility What the fuck? U facility na druhou stranu máš Co to bylo? tu výhodu. Ha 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 ha!